No prosím. Kachlička, dobrý den, já scháním pana Havla, to jste vy? Ano, prosím. Poslechněte, jste doma teď? Já jsem doma teď. A budete někam odcházet? Pro noviny. A v kolik hodin zhruba? Za 10 minut. No jestli to... A myslíte si, že bych se mohl na to přijít podívat? Na co? Na to odcházet. Ale co na tom uvidíte, ježišmarja, to je román, a ten román jsem nepsal já přeci. To já nevím právě. No právě proto, že to psal normálně Havel, ale bývalý prezident. Ano. A já nejsem prezident, ani jsem nebyl. A budete odcházet z bytu? No, já odcházím každý den několikrát z domu. A myslíte si, že bych se na to mohl přijít podívat? A co na tom uvidíte? No to odcházení právě, víte? Ježišmarja, vy jste ještě nešel z baráku ven? Já ještě jsem doma, ale za chvilku půjdu. A to není román, on napsal román o něčem. Aha. A o čem to je? Pane, to já nevím, já jsem to neviděl ani nečet. No já právě jsem to taky neviděl a proto vám volám, jestli by bylo možné, abych se na to přišel podívat. Ale bude to v televizi normálně, myslíš, že tento týden to bude v televizi jako vysílání, jako román večer. Oni vás tam budou nějak natáčet. Ano, ne, normální román. Ano. To je program na 2 hodiny. To vám to trvá tak dlouho? 2 hodiny to trvá, ano, tak dlouho. No jo, tak takhle dlouho vy tam budete. Já ne, proč já? No právě, že bych pak mohl říct Koloníkovi, že už jsem viděl odcházení od Václava Havla. Ale to je o něčem jiným. To je název toho divadla Odcházení. Ano. Odcházím. Ano, už odcházíte. Ale já ještě ne. Pane Havel, to buďte chvilku vážně. Doma, já tam za chvilku dorazím a jen se podívám na to vaše odcházení, kdybyste nebyl proti. Ano? Radši ne.